Dopisová známost. Tak pojď, přiraj, dělej! Přebírá míč na levém křídle, kličkuje do pokutového území. Podívejte! A je to gól! Gól! Počkej, ukaž mi to. Je ten holčičí časopis. Já, to je uhozené. On tě nevidí, ale ty víš, že to je pro tebe ten pravý. Vidíš mu to v očích, musíš se přihlásit o svou lásku. Ach, Eriku, uprchni se mnou do země lásky. Ne. No, nech toho, hele, Franku. Osobní zprávy. Cože? Lidi hledají dopisovou známost. Dopisovou? Počkejte chvilku, seženem si holku a bude to. Moje touha je tak silná, jsem sám už tak dlouho. Tohle má být život? Mám toho tolik, ať se s tebou chci rozdělit. Třeba můžem být dva. Osamělý romantik. Dobré, ne? Jak se dozvíme, že odepíšou? Napíšeme adresu ze sousedství, třeba Bertwistlovou. Pak už stačí jenom kontrolovat jeho schránku. Co když nás uvidí? Ale jdi, ani si toho nevšimne. Je protizákonné prohlížet schránky druhých lidí. Dejte mi pokoj, budem hledat jen dopisy pro nás. Ahoj, parťáci. Posíláte dopis? Jo, bombový dopis tobě. No tak, kluci, komu píšete? Zapomeň na to. No tak, pojďme. Ale stejně by bylo dobré mít někoho, kdo na sebe vezme vinu, jestli to Bertwistl zjistí. Jerry, pojď sem na chvíli. Podívejte, milý Lamar, ten je krásný. Ve srovnání s Topelkou není nic. Prohlédněte si osobní zprávy, hele. Jsem 11letá dívka, chci někoho, komu nezáleží na vzhledu a kdo má rád psy. Ha, tulpaska. Nebo tohle. 10letý kluk, který má rád počítače. To je život, co? Osamělý romantik. Tohle si zasluhuje nový zápis za praštěnost. Chvíťtes. Co? O, ano. Opravdu praštěný. Měli by je uklidit. Neboj se, není třeba je uklízet. Troubové jako tihle zůstanou uvnitř. Hele, holky. Musím už domů. Ahoj. Mám toho tolik, oč se s tebou chci rozdělit. Třeba můžem být dva. Osamělý romantik. Neboj se. Jsem také osamělá duše, která ví, že láska je největší životní dar. Tvé poupátko, Tess. Účty, rybářský lístek a osamělý romantik. Výborně, a teď se usmějeme k smrti. Co? Podívejte se. To vypadá jak od pipy dlouhé punčošky. Poslechněte si tohle, jsem také velmi osamělá. Jsem tak unavená ze všeho toho sexu, sexismu. A jak je každý posedlý vzhledem. Sladký romantiku, zachraň mě. Děkuju, zvládni si to sama. Další. Přečti to. Ahoj, jsem 16letá dívka, která se hrozně zajímá skoro o všechno. O kluky, mejdany a balet. Zbývá ještě jeden. Tomuhle kluci nebudete nikdy věřit. Poslechněte si to. Jsem osamělá duše, která ví, že láska je největší životní dar. Tvé poupátko, Tess. Dobrá, sejdeme se po škole u mě, abychom napsali odpověď. Tess potká svou životní lásku. Takto naše čtenářky popisují vysněného prince. Jerry, poznámky. Dobře. Měl by být připraven naslouchat problémům a mluvit o sobě samém. Měl by být zábavný, vykazovat zájem o oblečení. Fuj. Měl by rád chodit do kina na romantické komedie. To je koza. Já si holku nenarazím. Jsi připraven? Jo. Nejdražší poupátko, toužím po tobě.
Jak rád bych ti koupil nádherné šaty, vzal tě do kina, utrhl ti růži a připevnil ti ji do vlasů. Pláču, lkám, s Bohem. Nejdražší, sejdeme se ve středu večer v 8 hodin u velké skály v Březovém háji. Budu čekat věčně. Dobrá, poslouchejte, chce se sejít v Březovém háji v 8 večer. Budeme tam. Cože, Tess? A nikdy. Co pak to nechápeš? Vplížíme se tam a budeme jí jistit, zatímco bude čekat na někoho, kdo se nikdy neukáže. Kde je? Tamhle je. Chudák Tess, kdyby to věděla. Nemám udělat snímek? Dvacet minut. Juhu, jsi tam? Tvoje poupátko čeká. Možná bychom to měli nechat. Jo, asi máš pravdu. Jo, máš. Zašli jsme moc daleko. Jo. A všechno je to Jerryho vina. Cože? Moje vina? Jo, ty jsi vyzvedával dopisy. Musíš to napravit. Dobrá, tak řekni, co mám udělat. Zavolej a řekni, že jsi to nestihl. Něco si vymysli. Ahoj, Tess. Mohla bys říct aspoň ahoj. Co se stalo, Tess? A já čekala, ale nikdo nepřišel. Jen mě sváděl, ať je to kdokoliv. Máš ten dopis? Jo, tady. Podívejte se na adresu. Tam bydlí Jerry a Thomas. Nazdar, poupátko. Nazdar, poupátko. Nazdar, poupátko. Nazdar, tady Tess. Nyní s vámi nemohu mluvit. Dobrá, jestli Thomasův dům má číslo 6, pak číslo 3 musí být. Bert Whistlův dům. Schovejte se, jde Jerry. Co to dělá? Prohledává Bert Whistlovou schránku. Takže to nakonec přece jen byl on. Jo. Ten to opravdu schytá. Jo, to schytá. Dobrá, uděláme to takhle. Počkejte. Nejdražší poupátko, planoucí oheň lásky byl na mne příliš silný. Naše srdce jsou spojena navždy, ale drahoušku, ty a já se nemůžeme nikdy setkat. S Bohem! Takže Jerry, ty malá nulo, ty to opravdu schytáš. Máme ještě nějaké dopisy? Jen jeden. Dej ho sem. To je moje. Já ji viděl první. Nech toho, Franku. Ta není tvoje. Ano, je. To. No, mohli bychom se podělit. Dobrý nápad. My tři se o ní podělíme a Jerry, ty zůstaneš doma a utěšuješ Tess. Kdo by si pomyslel, že budu v létech svého podzimu oblíbený? Ale co když v noci nepojedou autobusy?
Promeškáme školu. Škola? Kdo by myslel na školu? Je to docela daleko i na rande. No tak, 50 mil není moc, já bych na setkání s takovou holkou jel i na měsíc.